Soupeření na Dálném východě. V 90. letech se vystupňovala aktivita velmocí na Dálném východě. Rusko získalo důležité výhody smlouvami s Čínou v letech 1879 a 1881 a v roce 1891 zahájilo stavbu sibiřské magistrály. Poměrně velmi brzo podniklo první kroky i Japonsko. Již v roce 1876 vnutilo nerovnoprávnou smlouvu Koreji. Vzhledem k tomu, že tato země byla Pekingem považována za vazalský stát, vzniklo napětí mezi Japonskem a Čínou, které urovnala až Tientsinská konvence z roku 1885. Japonci dospěli k závěru, že je třeba získat výhodné pozice ještě předtím, než Rusko dostaví sibiřskou magistrálu a bude se moci plnou vahou angažovat na Dálném východě. Spor o Koreu nakonec vyvrcholil čínsko-japonskou válkou v letech 1894 až 1895. V roce 1893 propuklo v jižních provinciích Koreje povstání tzv. Tonghaků. Královská vláda požádala o pomoc Čínu, která skutečně vyslala na poloostrov své síly. Tento krok byl v rozporu s Tientsinskou konvencí, podle níž měli signatáři, tedy Čína a Japonsko, zasahovat v Koreji společně. Odpovědí Tokia bylo vyslání vojenského kontingentu. Nakonec Japonci obsadili královský palác v Soulu a vládu svěřili svému chráněnci, regentu Tabengunovi. Ten okamžitě zrušil vazalský vztah k Číně a požádal své nové ochránce, aby vytlačili čínské vojáky ze země. Válka mezi Japonskem a Čínou vypukla v létě 1894. Z mezinárodního hlediska nebylo postavení Japonska nejlepší. Velká Británie podporovala Peking. Rusko nebylo nakloněno myšlence, že by vliv slabé Číny nahradili v Koreji agresivní Japonci. Ostatně v Evropě se očekávalo vítězství Číny a tak se stal průběh války do značné míry překvapením. Yamagatova armáda porazila v půli září 1894 Číňany u Pjongjangu. Do konce měsíce dosáhla pohraniční řeky Jalu a začala postupovat Mandžuskem. Armáda generála Oyamy se vylodila na Liaotungském poloostrově. Oblehla pevnost Port Arthur, Lushun, která 22. září kapitulovala. Japonské válečné loďstvo získalo naprostou převahu na moři. Oyamova armáda se přesunula na Shantungský poloostrov, kde v únoru 1895 dobyla Weichai-Wei. Kritická situace donutila Čínu k podpisu mírové smlouvy v Shimonoseki 17. dubna 1895. Již se Peking zřekl vlivu v Koreji. Postoupil Japonsku Peskadorské ostrovy, Pchenghu, Tchaj-wan a Liaotungský poloostrov. Zavázal se zaplatit Japonsku válečnou náhradu 300 milionů taelů a otevřít cizímu obchodu 7 dalších přístavů. Ruské pronikání na Dálný východ. Mírové uspořádání nevyhovovalo záměrům Petrohradu, především snaze získat na Dálném východě nezamrzající přístav. Proto se Rusko, podporované Francií i Německem, rozhodlo pro diplomatický zásah. Společná intervence zástupců těchto velmocí v Tokiu 23. dubna 1895 vedla k revizi mírové smlouvy. Japonsko se za dodatečnou finanční náhradu vzdalo Liaotungského poloostrova. V ruské politice na Dálném východě v 90. letech působily dva směry. První, reprezentovaný především vlivným ministrem financí S.J. Wittem, prosazoval kurz tzv. Mírového pronikání. Podle Witteho bylo třeba vyčkat dobudování sibiřské magistrály a zatím se soustředit na ekonomické zájmy a podporu integrity Číny. Druhý směr, který se s Witteho koncepcí střetával prakticky až do rusko-japonské války, požadoval důraznější politiku, jež by vedla k získání nezamrzajícího přístavu na Dálném východě. V první fázi se prosadil Witteho kurz. Ministr také vyhrál první kolo finanční bitvy o ovládnutí Pekingu.
zprostředkoval půjčku 7 francouzských bank čínské vládě na zaplacení válečné kontribuce Japonsku. V prosinci 1895 založil rusko-čínskou banku, která se stala důležitým nástrojem ekonomického i politického pronikání do Číny. 3. června 1896 Li Hung-chang, zvláštní čínský zmocněnec na korunovaci Mikuláše II., podepsal v Moskvě rusko-čínskou spojeneckou smlouvu. Rusko se zavázalo Číně pomoci v případě nového japonského útoku a současně získalo koncesi na stavbu východočínské dráhy, nejkratší spojnice Zabajkalska s Vladivostokem, která měla vést Mandžuskem, tedy přes čínské území. Nešlo jen o zkrácení posledního úseku sibiřské magistrály. Společnost východočínské dráhy získala mnohé důležité výsady, které z ní učinily další významný nástroj ruského vlivu. Prakticky současně bylo mezi Ruskem a Japonskem dosaženo dohody o Koreji. Podepsali ji v červnu 1896 v Moskvě ruský ministr zahraničních věcí Lobanov a maršál Aritomo Yamagata, který reprezentoval Japonsko na carově korunovaci. Z této smlouvy vyplývalo, že Korea je objektem zájmu obou velmocí.